Vás tady vítáme u další hry dnešního dne, druhého dne Superweeku, je to teda netradiční, je to v pondělí, ale o to zajímavější zápasy tady dneska máme, teďka to bude Esuba proti CG. Proč Azer? Ok, já už jsem skoro tu. Azer nemá pleč, nemá pleč, Azer nemá pleč. Nemá nic. Ty bacha, rychle. Skáčel. Mám něco? Kde je Draven? Bacha Draven. Do první, jo? Ok, budu dávat. Mike's host, tady Mike's host, dámčko. Takové, no. Draven ult. Ok. Azir. To jsou akože, jak mi jsou. Ještě mít. Takže mít. Nechcel bych se mít. Mám učkova, já ti dám učkova. Ok, tak fightíme už. Ty můžeš se jívat. Kevin flash. Ok, já nevím, jen slowly. Já jsem dead. Asi můžeš pílat kolga nějak. Ok, to je na Draven. Já ho zabiju. Draven flash. Ok, nemá kvěnce, ale kvěnce. Mám zrejme. No, jako. Dobrá, asi si čilu na. Učujte. Nice. Ken je na botě. Je tam solo ten Draven, je tam solo. Možná tam budu kečovat? On to trpuje. To vyhraje to. Rexej. Dobre, já dobijem. Už může podkyt, ale nevidím. Dobra. Vidíte Kenana? Jo, vidíte Kenana. Tady jsme měli turn pomalej. Kenan? Okay. To Draven musíme? Okay. Draven má fašo, Pojďte Renovat mirem, já vyhealu. Zred. Je, healu trashe. Rexaj. Azir. Rexaj. Mám pro vás. Okay, nemám manu. Heal 2. Okay, jdu do něj. Healu koga. Dá, mám Ečko za 3. Pojďme vidět. Můžeme to. Ale jsem prostě, Mateo? Nice. Jo,